Ahoj, Johano. Ahoj, otecko. Dneska se vrátíme pozdě. Benátka hraje u Robsoni, prej je to dobrý. Nechceš jít? Jo, lepší než v hospodě. Počkej, ty jí taháš do hospody. Ale nepřeháníš to trochu. A proč? Vždyť vypadá nejmí na 18. A byli jsme tam jenom jednou. Tak za prvé je jí 16 a za druhý jde ráno do školy. Do 10, ať jste doma. Půjdeme? Cože? Snad na toalet. Jo, tati, jdu se vychcat na toalet. Jestli hned nepůjde, tak mu stranu a jdu domů sama. Srdco, máme dneska koncert na Benátkách. Přijdete? Tak fajn. Uvidíme se tam. Jo, já jsem Martin. Přinesl jsem ti kolu. A jestli chceš, tak si můžeš dát pět. Co je? Nechci. Neměl bys tračit domů? A proč? Jsem úplně v pohodě. Kamarád měl na rozky, tak jsme si dali panáka. Že jo? No. Ale stejně se musíme vrátit spolu. Podle soudního nařízení tě musím vrátit zpátky. Včas a pořád. Hele, jinak by byl průser, matka by vřískala. Podle soudního nařízení. Pane, nechte jí, ono vás stejně nestojí. Slečno, kopně to do řítí. Takže ty slečně na cestu, která bude jistě složitá, ještě jednu písničku.